ovšem trochu zvážníme. Staré pověsti vyprávějí o nalezení a pojmenování našeho území praotcem Čechem a jeho družinou. O rytířích, kteří nás střeží a pomohou nám, až bude Čechům nejhůře. Ano, blaniští rytíři a praotec Čech, ty nám vybrali opravdu krásné místo na žití. Bylo, je a bude. Co kdo ví, co bude za 100 let? Vystoupení 4. A pod vedením paní učitelky Bartošové. Od praotce Čecha k dnešku. Za 100 let. Potlesk! Potřebujete mikrofon. Jako my, i za 100 let.